Strana 37, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte. Tak, co máme řešit? Na obrázku je znázorněn obrazec, který se skládá ze čtverce a rovnostraného trojuhelníku. Tady je obrázek, vidím obrazec, připomíná mi to domeček, a ten se skládá z čtverce, tady dole, a trojuhelníku, který je rovnostranný. Co to znamená rovnostraný? Rovné strany, rovné všechny tři strany. Čili tato strana se rovná této i této rovnostraný. Tak, určitě to použijeme. Úloha A. Jaký je obvod obrazce, když víme, že strana čtverce na obrázku měří 10 cm? Tak, úloha A strana čtverce. Takže tady je čtverec a tahle ta strana měří 10 cm. Je to čtverec, takže všechny strany čtverce měří 10 cm i tato. No, ale my nemáme počítat obvod čtverce. Ale obvod toho obrazce, toho domečku, čili ještě teda k tomu obvodu, a to je vlastně tady ta plná, černá lomená čára. Mně chybí znalost těchto dvou stran. No ale já jsem před chvílí říkal, že je to rovnostranný trojuhelník, takže ono to tady není náhodou napsané. Takže rovnostranný, rovné strany, takže i tato strana měří 10 cm a tato strana také 10 cm. Tak a které strany potřebuji k obvodu? Jednu, tady druhou, třetí, čtvrtou, pátou. Takže obvod rovná se 5 x 10 cm, obvod se rovná 50 cm. Tak to jsem zvědavý, já si myslím, že jsme se nespletli. Ano, 50 cm. Úloha A za námi. Tohle to smažu. A jdeme na Bčko. Jaký je obvod obrazce, když víme, že obvod trojúhelníku měří 36 decimetrů? Takže pozor. Co měří 36 decimetrů? Obvod trojúhelníku, to je vlastně tohleto, tohleto a tohleto. Součet těch třech, ale pozor třech stejných stran. Je to rovnostraný trojuhelní. Takže já, abych mohl vypočítat ten obvod jako v tom té úloze A, tak si musím vypočítat jednu stranu. Čili 36 se skládá ze tří stejných stran. 36 decimetrů děleno třemi rovná se 30, jo, 12. 12 decimetrů. Takže tato strana je 12, tato strana je 12, tato strana je 12 decimetrů samozřejmě. A když známe tuto stranu, tak známe i tyhle ty dvě, tři strany, protože se jedná o čtverec. Takže ten obvod jako předtím pětkrát, ale 12 decimetrů. Dokážu to z hlavy. 5 x 10, 50, 5 x 10, 60, 60 decimetrů. Podívám se na řešení. Jo, je to tak. Tady bylo důležité zjistit tu délku té strany z toho obvodu rovnostraného trojúhelníku. Bezvadný, jdeme na C. Trošku to tady ale progumujeme. Tak, bezva. Kolik centimetrů měří strana čtverce na obrázku, když obvod obrazce je 1 metr? je vlastně v obráceně jako to Ačko. Já teďka chci vědět, kolik měří tady jedna tahle ta strana, ale já znám už všechno. Tady všechno dokola. A to je, to je, to je, o se rovná jeden metr. No, Čili já ten jeden metr musím rozdělit na 1, 2, 3, čtyři 5 strán. No, to bude lepší, když si to převedu na centimetry. 1 metr rovná se 100 cm. A to se mně už dělí lépe. 100 cm děleno pěti stranami rovná se 20 cm. Takže jedna ta strana měří 20 cm. Podíváme se? Mhm, mm je to tak. Bezva. Takže i to třetí bylo zajímavé. Takže doufám, že jste si to zapamatovali a že byste něco podobného mohli vypočítat i samostatně.